Ahoj děti. Právě se nacházíme na straně nadepsané dvě prázdná hvězdička a pokračujeme třetím cvičením, které otevírám. přečteme si zadání, dovedete to. Napíš, co to je za znaménko? S tím jsme se setkali poprvé v předcházejícím cvičení. Říkáme mu rovná se. Tohle už známe menší, větší. Takže ještě jednou napiš. Rovná se menší, větší. Tak podíváme se na animaci, kde nám Matýsek ukáže, jak budeme pracovat. Takže to rovná se. To jsou dvě rovné čáry zleva doprava. Nejdřív píši tu horní a potom dolní. No, rovné čáry. Rovná čára může být i takhle ze spoda nahoru. Ona je jako hladina vody. A říkáme, že je taková čára vodorovná. No, takže dvě vodorovné čárky, které píšeme zleva doprava. Takže nejdříve tečkovaných čárách a potom jenom budeme spojovat tečky. Nejdříve tu horní a potom tu dolní čáru. No a potom to přijde sami. Takže vodorovnou. No doufám, že se mi nebude klepat ruka. Tak takhle si natrénujeme nebo nadsvíčíme. Znamenko rovná se. No a minule jsme se učili znamenka menší a větší. Takže je ještě zopakujeme a procvičíme. Tak, menší začíná vpravo nahoře, pokračuje na druhou stranu doprostřed a dolů, a větší vlevo nahoře. No a aby se to <laughs> nám nezapletlo, takže budeme je střídat, jo, menší, větší. Nejdřív jedno a potom druhé. Tak, Matý se k nám dopíše řádek a my se vrátíme do svého sešitu. Tak, je to psaní a u psaní by něco mělo být nejdříve splněno. Za prvé, mám ořezanou tušku. Já jo, a vy? Bezvadný. Sedíte rovně. Já jo, a vy? Mám opřené nohy. Ozem, obě, žádný skřížený rovná záda, bezva. No a vy v jedné ruce držíte tušku ve třech prstech, jako když solíte. Praváci v pravé, leváci v levé. A co s tou druhou? Ne, tu nemáš v kapse. Tu máš pěkně pod sešitem. Ano, paní učitelka nebo maminka s tatínkem ti to ukážou. Takže se pěkně posadíme, vezmeme si tu tušku a rovná se. Takže zleva doprava vodorovné čárky. Nejdřív tu horní, potom dolní. Tak, pokud pojedeme hodně pomalu, tak se nám bude klepat ruka. Tak, ale nesmíme tu rychlost přehnat. Potom by to nemuselo být rovné, ani vodorovné. Tak, na tečkách mi to docela jde. Tak, a teďka spojování. Ne, aby se mně stalo tohle. Tak začnu tady a očima se podívám tam, kam chci trefit. Tak. Tak, výborně. Tak, tenhle mi šlo trošku nahoru. Takže tady a semhle sem se chci trefit. Tak. Tak, očima se vždycky podíváme do cíle. Tak, kam bychom rádi. No, ty rovná se mi v celku jdou. Juj, a teďka menší, větší. Tak, Menší, začínám vpravo nahoře. A doprostřed a dolů. Jedním tahem. Ano, tam se, tady v té špičce se jenom zastavíte. Větší. Dolů a dolů. Co má být teďka? Menší, takže to musím začít tady. Takhle, takhle. A teďka větší, to je obráceně. A menší, no, uvědomit si, kde začínám když to takhle střídám, to taky chce soustředění. A to se taky teďka soustředíte. No, tohle se mně moc nepovedlo, ale žádný gumování. Když se mi to jednou nepovede, příště si dám víc záležet. Tak, tak, tak něco je dobrý, něco ne. Já si myslím, že vy budete úspěšnější.